To je u letadla. No, tak to jsem trošku... to nebudem... Hele, on je tady. Aha, to je dobré. Počkajte, nech na chvíli. No, tak nechcete vědět, co já vidím. No, já jakoby tež skoro nic nevidím, nechápem. Ty smrde, co tady děláš do píči? Tichá voda, břehy mele, fotograf kouří pele. Ty přijedou Benga. Co jim řeknu? Že jsi mě fotil, ne? Ty piče, jsem si se vyjebali, vole. Piče, desinci jak hovado. Víme Garrison. Škoda, že nikdo nenadíží, vole. Všichni jedeme za sebou, jak sluníčka jdou. Záležně poplastřit. Co, jakoby asi, jakoby nechápem. Jaký jsme Adam? Adam 60. Sierra 10 máme vizu a pokračujeme južně seniora Rudy na seho bílý Flash GT, pokračujeme mesto. Adam 41, mám vizu na druhý. Mám vizu na druhý lok. Kamo. Chcel jsem roadblock smr. Ne. Ne. Vyť mě to... Negativné, opět robí útul. Kamo, ne. SUVčko srazí malé autíčko. Come on.